všichni, já bych toho dnešního videa, já jsem Sofie a dneska tady budu s Eliškou. Ahoj. A dneska budeme dělat co za challenge? Slizovou challenge. A telepathy challenge. Jo, my nejsme dvojčata. A tu challenge jsem už dělala, ale budu ji dělat znovu. Myslím si, že Eliška mě zná dost dobře. Jako na to růžová, zlatá, plameňák, chápete. No a můžeme začít. Máme tu první kolo. Lepidla, buď bílý, buď průhledný. A tak od Elišku budeš muset spojit tvůj mozek s mým, aby si viděla to, co já si vezmu. Máš spojitý mozek? Jo. Ok, já si beru tedy tady to. Já si myslím, že asi toto. Yeah! To jdu dát. Ups. To nevadí. Okay. Tohle lepidlo mám radši. Asi tak. Co bys mohla vzít ta Eliška? Máme tu zelený lepidlo se třpitkama a fialový lepidlo se třpitkama. A tak musím spojit svůj mozek s Elišky mozkem. A co by si asi vzala? Já bych asi vzala asi toto. Já si myslím, že jsem vzala tohle. Jestli je trošku zná ta Eliška, snad si nevybrala tady to. Máme tu stříbrný a modrý lepidla. A já si vybírám tady to. Já si myslím, že tady to. A kde na to? Já vlastně vám nemůžu říct, jaký ses bych chtěla vyrobit. Takže tohle se mi asi víc hodí k tomu, co si chci vyrobit. Máme tady teď červený třpitky a stříbrný třpitky. Já si vyberu asi tyto. Yeah. A jaký jsou ty tyto? No, já jsem ráda za svůj výběr. Podívejte se lidi, to je úplně nejlepší věc na světě. Teď tu máme kuličky. Žlutý nebo takový růžovo-červeno kuličky. Co? Červeno. No tak já si tam dám tady ty. Já si tam myslím, že si dát tyto. Yeah! Potom nejoblíbenější část. A teď je na řadě barva. Růžová a fialová. A já si do toho slizu dám. Yeah! Tuto. Chemie, lidi. Teď máme buď krémíček, nebo peničku. Musíme to udělat jako na 3, 2, 1, ano? Proč to je uslyšet? Ano? 3, 2, 1. Ok, už jsi vybrala? Ještě jsi nevybrala, ještě jsi nevybrala, nic tam nedávej. Už asi toto. Yeah! Tak já mám to. Chci, aby to dělala zvuk. Tak já jsem to udělala tady dost. No a to je už asi všechno, mám dost malý ten slizák, jo to je. Jdeme to míchat, Eliško? Ještě teď můžeme. Ok, 3, 2, 1. Doufám, že to je to, co chci. Nemůžu říct zatím, jak vypadá, ale takhle vypadá. A líbí se mi to hodně. Můj zase tak. A teď on tam dám aktivátor. A už je hotový sliz, přijde Galaxy Team a odendá nám zeď.
Heličko, zavři oči. Tak jo, raz. A dáme to na tři. Raz, dva, tři. Dává jsem fialovou. Ne. Tak hodně jsou... růžový. Jo. Jako, je to skoro stejný. Akorát sovčata má trošku bílý. Jo. Dala jsem to málo tý růžový, protože tady to je moje nejoblíbenější barva. Že se líbí taková ta strašně světlá růžová, skoro bílá. Takže, jako, je to moje nejoblíbenější barva. Mně se líbí ten slis, protože má takovou hezkou barvu, třpicky a ty kuličky. A zase se mi nelíbí, že je strašně lepí. On mi fakt lepí. Je, pošlu. Ten Galaxy týmový problém. Já jsem Galaxy tým. To strašně lepí, ale když to... Tak to nelepí. No není moc strečí. Co jsi tam dala? Já jsem tam dala kuličky červený. No. Jo, to taky. Já si je tady. Stříbrné. Tak. Stříbrné třpitky. A jo, stříbrné lepidlo. To je taky. Fialové lepidlo. Jo, to taky já. A pěnu na holení. To já taky. Průhlední lepidlo. To já taky. A růžovou barvu. Já taky. Takže to máme všechno stejný. Všechno bylo stejný, tak to bylo. Takže jsme vyhráli prostě. Ty jsi moje ztracená sestra. A my doufáme, že se vám líbilo tady to video. Nezapomeňte mi zanechat like a taky mi udělat odběr. A taky čau, do příštího videa.